A uh, ještě jednou, jo? To si ani začal. <laughs> <laughs> Jsi idiot. No to je jedno, prostě začínám teďka, jo? Mm -hmm. Čus, vítám vás u nového videa, zdraví vás Práža <clears throat> a je tady jsem i Velko. Dobrý, Dobrý den. Dobrý den. <laughs> Hele, dneska se podíváme na ocenění z Ligy mistrů. To znamená podobný styl, který jsme dělali z Premier League, ale teďka akorát z ligy Mistrů, to znamená, aby jsme tam vzali prostě týmy ze všech lig. A akorát s tím rozdílem, že tady nebude tým Kola, tým Kola vyjde v neděli. Myslíš v v videu. Teda. No, My však jo. Tým Kola. No, tak tým Kola, ale myslím tým Roka. <laughs> kolo, kolo je krok. No, to je jedno. A tak to vyjde teda v sobotu, vlastně zítra. Takže jenom, abyste tady nepsali, že chybí tým roka a zároveň tým kola. No, začneme <laughs> začnem hráčem roka. Kdo je tvůj hráč roka? Van Dijk. Hmm, opisoval. <laughs> <laughs> ok, za mě teda taky Van a... pro, pro, proč si ho třeba vyroval, nebo co byl hlavní důvod? Protože on už byl v Liverpoolu minulý rok. No, čak, je jako jednoznačně parádné výkony. Asi. A i mm -hmm. to, že vlastně vyhrali celou soutěž. A na to má obrovský podíl. Souhlasím, souhlasím. Já jsem taky koukal hodně na to, kdo to ve finále vyhrál, protože je to o tom zvládat ty nejtěžší zápasy a Liverpool ten nejtěžší zvládl, navíc s tím kontem, na čem se Van Dijk taky podílel a tady, tady popravdě jsem jako vůbec ani nepřemýšlel, koho jiného bych tam mohl dát. Na chvilku jsem si říkal, jakoby jestli, Jestli toho uh, Alisona, anebo několik z hráčů z Ajaxu jsem tam měl, uh, asi dva nebo tno, tři nebo čtyři, o který jsem jako uvažoval, ale, ale nakonec prostě Van Dijk vyhrál suverénně na procenta, 70% jenom on. 90. Máš tak? to je bajná dominance <laughs> <laughs> No, manažer Roka, koho máš? Početíno. Máš početíno, no. Jo ty vole, to si vzal mýho oblíbence, jo, ty vole, hezky. No, OK, já mám Erika Tenhaga z Ajaxu. A za mě jako početí nám prostě miluju, je to největší frajer, největší prostě boss. Ale to, co dokázal ten Hag s Ajaxem, tak to je prostě, ten neopakovatelný podle mě. Takže pro, proto za mě, jednak za to, že se dostali do semifinále, kde teda smolně vypadli. S početinom. právě s Tottenhamem. Tak. Ale i za ten předvenený fotbal. Prostě styl, jakým hrál Ajax byl z mýho pohledu hráli nejlepší fotbal ve vyřazovací části Ligy mistrů. Mm -hmm. Vytvořili si nejvíc šancí, hráli nejpohlednější fotbal. Fakt mě to bavilo. Takže tady i když početíno je pro mě něco jako bůh, tak, tak tentokrát jsem ho tam dát nemohno. Proč si třeba vybral ty početíno? Teda? Tak například protože z leto zimu neurobil ani jeden jediný nákup. Hral s tým který mal, mm -hmm. dotiahol to do finále. To asi zhralo mm -hmm. takovou největší úlohu. A porazil toho Naga, který by bol jakože mm -hmm. druhý, mm -hmm. no ale on ho porazil početý, no, tak dal som jeho. A to ten sice, yes, yes, yes. už ako můžeme považovat za veľký klub výkonami, ale stále se nejedná taký klub, který by prostě bol vo finále ligy majstrov každý rok, každé dva roky, každé tři roky prostě, věš. to vůbec, no, Čiže to, to, Tam byl početý, no prostě. Mm. Souhlas, souhlas. Uh, tak. A další, co tam máme, tak je talent roku, maximální věk 21 let. Můj výběr je Delikt. Kdo je tvůj? Trent Alexander Arnold. Dá se s tím taky souhlasit. <laughs> A i s tvojím, ale trošku. <laughs> No jasné, ale ne, za mě, za mě Delikt prostě lídr obrany. Já jsem ho dával, vlastně i tvýho Arnolda uh, jsem dával do týmu roku, to vlastně můžu už teďka prozradit, když to video bude zítra. Tak Delikt pro mě, něco na něm nejvíc udivuje, tak je ten věk, že jemu je prostě 19 a on je totální lídr. Víš, u některých hráčů prostě nevidíš a zvlášť v dnešním fotbale je ta, ta pozice toho lídra, takového jako skutečného vůdce, prostě vymírá v tom fotbale. Víš, mi přijde, že nejsou hráči jako je Balak, víš, a, podobný Lampard, Gerard a takový hráči. Víš, tak jako reální jako fakt lídři, jako Ferdinand, mm -hmm. Vidič, Terry. Víš, fakt, fakt, tyhle, tyhle typy. půjol a tak bych teď mohl jmenovat ještě dlouho, ale tyhle hráči, už jich je mnohem míň, takže možná i, i o to víc si vážím Delikta, který navíc tohle zvládá v 19 letech. Na no, v neposlední řadě prostě hrál skvěle, celou vyřazovací část, nevím jak v té skupině úplně, ale vyřazovací část hrál skvěle, plus tam vlastně dal i dva dost důležitý góly. Takže za mě právě proto delikt. Může. A tvůj Arnold? Nevím, tak já jsem se rozhodoval možná i tak, že možná nejenom úplně podle ligy majstrov v tomto, ale tak celkovo. Mm -hmm. A za mě si Arnold například zasloužil toto ocenění i v decembru, když byl Golden Boy, vyhrál ho právě Delikt, mm -hmm, Ale mm -hmm. za mě to je Arnold, který prostě... Souhlasím, za, souhlasím, za mě taky by toho... Protože to bylo ještě v prosinci, to nebyla no, ani vyřazovací část ligy mistrů, že Vyhrál to Delikt. před Arnoldem, nevím, či před Arnoldem, nevím, kdo byl druhý, je to jedno, kdo byl druhý, ne, hmm. nepamětám si to. Ale prostě nevyhrál to Arnold. A za mě Arnold no, jako tak... výkonovo parádný vek splňal a prostě vyhral trofej. A mal na tom obrovský podíl v 20 rokoch. Obrovský, mega obrovský podíl, mm. čiže za mě jakože jednoznačný Arnold. Souhlasím, no a vím si, že je funny, že Arnold dostal šanci, protože se dlouhodobě zranil Klein, jinak by no. nedostal. To je, <laughs> víš, to, je, to, to, to jsou ty paradoxy občas v tom fotbale, no. Tak, tak. To je, to, je to sranda. Skokan Roka respektive hráč, který se výrazně zlepšil oproti minulé sezóně. Koho tam máš? Tadyče. Jsme hmm. ho ukradli z rubriky, ale OK. Uh, já tam mám Sisoka, tak můžeš začít ty, proč jsi tam hodil Tadyče? <laughs> prostě z který hrál v Southamptoně. Prostě jako, <laughs> čo si budeme hovorit, do Ajaxu prostě a byl jeden z těch vlastně on byl asi nejproduktivnější hráč celého Ajaxu. Yes. Úplně opět se o začalo rozprávat, sice má už 30 rokov, ale prostě dal, myslím, 6 gólů v Zajax. vlize mistru 6 gólů a 5 asistencí. No a to, to byl prostě masaker. A jinak celkově za celou sezonu 38 gólů 24 asistencí. No to ani ne, rozprávat, čiže... To, to je neskutečný. To je neskutečný, to bylo, prostě to hrát do Southamptonu, vieš? No, však 38 gólů nedal za 5 no, let, Za let. za mě byl preto skokanom roka Dič. Mm -hmm. Sisoko, to tam ten je parádní. Mm. Jo, za mě zase Sisoko, uh, já jsem ho nedal v Premier League, teďka nevím, nepamatuju si, koho jsem tam dal. Ale to je asi jedno, myslím. Ty jsi tu rubriku vtedy trochu To byl jinak, ten Fraser, tu tu rubriku, který trochu jinak pochopil. Jo, nevím, aha, okej, dával okay, fan okay, okay. Bisaku, Je to možné, no? nebo si to, medizona? Potom si to menil jako tam. Jo, jo, je to možný, no to je jedno. Každopádně za tu ligu mistru určitě Sisoko, protože tam právě byly, on ty důležitý zápasy zvládl nejlíp tam bylo to o tom, že spoustu hráčů bylo zraněných a on byl jeden z těch hlavních, který to tam vždycky měli potahat. A primárně mi jde o to, že on minulý rok, kdo o něm jako věděl? Víš, to byl takový hráč, že ty vole nikdo nemůže hrát, tak tam dáme si soka. Ale letos šel brutálně nahoru. Já třeba z mýho pohledu, společně se Sonem musím říct, tak je to nejlepší hráč Tottenhamu. jakoby, kdyby se hodnotili, víš, jenom jenom individuální ocení Tottenhamu, tak bych přemýšlel, že buď on nebo Sony by měli dostat hráče roku. A dost možná bych to i tomu Sisokovi. Spíště. Aha, tak to je ne. No, tak to je jasný, že ty ne, ale... <laughs> <laughs> ale, ale, ne, Sis Sisoko byl jako fantastický, já momentálně si neumím moc představit, že by nehrál třeba v následujícím ročníku v základu Tottenhamu. Že už... Mně už to tak patří a... Přišel v takových podmínkách, že už to vypadalo, víš, že odejde, pak se vlastně zranil, jediný důvod, proč on neodešel, tak bylo, protože se zranil. On, mě, on měl odejít někam do Turecka nebo něco takového, tuším, že rok, léto zpátky, nebo ještě let, ještě tu zimu, ještě před tím létem, teď nevím, teďka. Ale vím, že prostě měl odejít, no ale podstatný je, že neodešel, i když s trochou štěstí kvůli zranění a teďka je podle mě jeden z těch koní u početína. Mm -hmm. A můžeme na další rubriku, která je Objev kola. Roka. A zase kol a ano, roka, no. <laughs> OK, no, kde je Objev kola Dobrá, i roka ja u tebe? Já jsem trošku nezmenil to meno, lebo nejprve si to písal, že to bude za všechny 5 ligy, potom jsme to dali iba na Ligu Majestrov. Hmm, ale tam jsem to... Kdyby to bylo iba za Ligu Majestrov, tak bych to zmenil, ale pojem koho tam teda mám napísaného, možná i tak hmm. všeobecně, i za tu aj za tu ligu. Ja to mám Jadona no. Sancha, který prostě nikto mm -hmm, ho nepoznal mm -hmm. a prostě mm -hmm. teraz je absolutní král. Ale vravím, ako je to tak, je to robené ještě když to malo být za celkovo prostě, nie iba za tu ligu majstrov. Keby to bylo za tu ligu majstrov, tak môžeme tak asi celý Ajax <laughs> asi. Lebo tých hráčov som tam mm -hmm. absolutně nepoznal. Mm. Paradoxně koho som poznal, bol ten Mazruai, prostě ten pravý bek. Aj to hmm, tadyč Blind určitě, no, a že tadyč jo? Blind, ale prostě to, uh, to bylo tak všetko, co jsem akože vieš, ako dobré, De Jong, vie, že je fajn, ale těch ostatních hráčů si prostě zjech, no, neviděl nevidel si ich nikdy hráči, že... Hmm, hmm, hmm. Možná i aj celý Ajax by som tam hodil. Kámo, já, jsem, já třeba zjech asi, si, pom, si sem, tuším viděl na... na, na rep, v nějaký repre jsem ho viděl. Hmm. Možná na mistrovství světa, nejsem si jistý, ale jako by jeho jméno už jsem někde viděl. Nevím, jestli hrál někde předtím, ale víš, bylo to takový jenom, že si pamatuju, že byl, he, he. ale vůbec víš takový. Čiže si, mám tam Sancha jako ne, za nevíš. celou, jakože kvázi ligu, ale a kdybychom to brali na ligu majestrů, tak jako hoci, hoci za jak tu, hoci to. Souhlas, Úpl úplně stejně s tím, že já jsem teda jako objev vybral Mojse Kína a taky on v Lize mistrů prakticky nehrál, tam párkrát čel z lavičky, nedal tam ani gol. Ale to, čím mě upoutal, tak bylo v sérii A. Prostě vlastně on dostal minimum šancí, ale dokázal být neuvěřitelně efektivní. Mm. Jo, takže za mě on, ale určitě S Sancho podle mě udělal větší průvan, ale pro Kína to bylo náročnější. Přece jenom útok Dybala Ronaldo Manžukič je složitější, než se dostat přes Pousena v Dortmundu. Mm, určitě. Jo, takže. Takže z tohohle důvodu pro mě i, i Kín, který zase toho ale naopak neodehrál tolik, neměl taky statistiky jako Sancho, který byl brutální prostě. Takže taky souhlasím i s, s tím výběrem a z, z jednoho pohledu asi i lepší. Uh -huh. Máme tady další rubriku přes roku. proku. Za mě to tadyč Za 12 mega šel ze Southamptonu, jak už jsme se bavili. 6 gólů, 5 asistencí v lize mistrů, celkově 38 gólů, 24 asistencí, neskutečný borec prostě. Asi už jsme o něm tady řekli všechno, takže se o něm nebudu moc rozkecávat a tvoje jméno je Já tam trošku také kontroverznější meno, alebo možno hráča, protože hmm. většinou se do prestupu roka dávají prostě hráči, kteří stali málo prachou a urobili veľa muziky, Jak tak, tak je to možno trochu logické. Já jsem hmm. tam ale dal právě úplný opak, Dal som tam hráča, ktorý proste stál strašný ranec s ale ako jeho výkony boli parádne. A je to mm -hmm. Alison. Ktorý, mm. prostě, proste, ktorý proste ako pozdvihol jednoznačne Liverpool, priniesol tam tú kvalitu, parádna hra, hra s loptou, výborný v bráne, vyhrali tu Ligu majstrov. Čiže možno to také ako, že nekonvenčné, ale proste Alison. A keď, stal, no, aj keď stál jo, Mm -hmm. za mě určitě souhlas. O, o, viděli jsme minulý finále ale letošní finále. No, například, přesně, vidíš, ale, to je tak, super. To je, to jednoduchá no, odpověď, tak. ale jsem prostě, takže určitě se s tím dá souhlasit. Ano, ale je tak jako, že bežné oceněně pro takého hráče, který dostal mm -hmm. obrovské prachy na brankára. Nevím, či mm -hmm. někdo ho obehol potom z toho nejdražšího? Kepa. Kepa ho obehol? Mm -hmm. Ale on v, době, kdy bol byl bo nejdražší. Ale chvilku potom šel kepa, Čiže možno kvázi ten risk v úvodzovkách sa vyplatil náramne, čiže Klobuk mm -hmm. dole. Souhlas. Přecházíme na další část a máme individuální uh, rubriku, ale negativní tentokrát. Takže jdeme na zklamání kola. Roka. Kde... <laughs> a jo, ty vole, proč kurva říkám pořád kola? <laughs> a předmět to tady mám napsaný, ty vole. No, to je jedno, v dnešním videu, když řeknete kolo, tak to znamená rok. No. Okay. Dobře. už nebudeme řeknete obrále. rok, tak to znamená pořád rok. Takže tak, uh, takže zklamání kola roka Garrett Bale za mě. Garrett Bale za mě. Z toho pohledu, že on neměl úplně tragické statistiky. Jo. On měl sedm zápasů, tři goly a dvě asistence. To znamená, že měl ze sedmi v záp sedmi zápasech se podíval na pěti golech. To není jako nějak úplně nějaká tragédie, nic špatného, ale ve vyřazovací části nic. A hlavně mi jde o to, že on měl být ten hráč, který nahradí Ronaldo. Je. Jo, on měl real dostat někam dál a v tom selhal a herně to bylo prostě úplně tragický. Já jsem ja je... ho dal, když jsem robil ten zoznam, tu deviatku ještě počas hmm. ligy a mal jsem přesně sklamanie roka a já ja jsem to tam vlastně odvodňoval aj tým, že prostě byl už možno tři sezóny, nemá dobré, to je prvá věc, hmm. možný je i víc, nevím. Hmm ale prostě to, že stále se hovorilo, že je tam Ronaldo, že je v tieni a také blá, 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 blá blá, přesně, blá, blá. No ale prostě Ronaldo tam už nebyl, on měl být ten a zrazu on tam nebol prostě. A Vázquez bol lepší. Čiže z tohto pohľadu je sklamanie Bale, ale ak by sme hodnotili prostě aj tu minuloročnou výkonnost a tak, tak on ani už nemôže být sklamání, lebo prostě on je sklamanie už dlhodobo, možno 3-4 roky. jako... Víš, sohl, prostě... To je takový ru, runy, runy případ, Hej, se říct, prostě... který taky pět let byl prostě a furt se o něm. No bavilo. prostě není tam nějaký prostě že výkonnostní prepad a ale, alebo alebo mm. něco. alebo nějaká přestupová cena obrovská, že teraz mm. prestúpil, čakalo se veľa a prostě no, jasný, ale prostě jasný. Jasný. teraz mal tu možnost nějak OK, teraz si hvězda hraj a mm. bylo to zase zase nič, zase. Mm. <laughs> čiže... tak souhlas. Z toho poledu jsem o tom dával, že on měl ten náhrada mm -hmm. za Ronaldo, no. A tví tvoje zklamání někdo? Byl. Jo, taky máš stejního. Tak myslím, že to Aha, bylo jednoznačné. OK. okay. Uh, propad roku. Uh, Ty teďka koukám, že jsem na tuhle rubriku zapomněl ji napsat, tak můžeš začít, já mezi tím jako vymyslím. A to mám ještě jméno správně. Já, a jsem si to všiml, já tam mám Marcela. Mm, souhlasím. A tak o něm něco povídají, <laughs> tak to můžu <laughs> Nikdo lepší mě nenapadl. A Marcelo, možno neurobil akože nejaký brutálny prepad, že je nějaký úplne slabý alebo niečo, ale prostě z pozície možno nejlepšího ľavého beka na světě sa prepadl možno na nějaký ten vyšší priemer alebo tak, prostě byl tam nějaký taký výraznější skok. Do toho hral Real strašně slabo. Možno to je i souvisí právě s tým, ale prostě ten prepad na Marcelovi byl otrasný a treba povedat, že Regilon byl lepší ako Marcelo, čiže proto Marcelo, nikdo lepšíme tam nenapadl. Uh -huh, uh -huh. Když jsme robili na premiéru, když jsem tam mal Lukaku a ty si tam mal Matiča, Ok, Dasa a inak. když se robíme o nekom prepadě roka vyslovene. Já už mám jméno. Co? No povedz. Mám vzal jsem Dybalu. No to, to by mohlo být. Kterej měl tuhle sezónu jako fakt celkově úplně uh -huh. tragickou. To jako z jeho strany to byla šímená sezóna částečně i herním stylem, který se změnil trošku v Juventusu po příchodu Ronalda. Hraje se trochu jinak, hraje se víc s duchem, což mu vůbec nevyhovuje. Otázka je teďka, kdo bude nový trenér. Já si myslím, že Dybal je to fotbalista, ale prostě tahle sezona mu absolutně nevyšla. Když se na to podíváme z dálky úplně, tak vidíme čísla 9 zápasů v Lize mistrů, 5 gólů. Z jednoho pohledu, super statistiky. Protože Ronaldo například má jenom 6 gólů, jo. Ale když se na to podíváme trošku víc, tak vidíme, že jednak všech pět gólů dal v lize mistrů, teda ve skupinové fázi ligy mistrů, ve vyřazovací části nic. A druhý point je, že čtyři z těchto pěti gólů dal Young Boys. Mm -hmm. Jo, takže jeden jediný gól, který dal, teďka nechci říkat top týmu, protože ho dal United, ale týmu, který jako má ambici aspoň postoupit ze skupinové fáze, tak dal prostě jeden gol. Young se jako nepočítám, to je takový ten otloukánek, který, na kterým si prostě můžeš nahnat skore, ale reálně v těch velkých zápasech nic neudělal a takže z mýho pohledu Dybala určitě. Mm -hmm. Určitě on. Ale souhlasím s tím Marcelem, taky, taky dává smysl. On, on, šel, on šel hodně dolů, no taky. Nejhorší přestup roku. Tento záznam jsem robil těž. Tvoj hráč byl na druhém místě. Můj hráč bol na prvom mieste, čiže ja tam mám Freda a ty tam máš Lemara. Mhm. Bolo som ten zozdanéhoších prestupov a ja som mal Freda na, na prvom a, a Lemara na druhom. Ty tam máš. Aha. Tak ah, sa držím okay. toho a myslím si, že či jeden alebo druhý je akože ako obrovský prepad, prostě prachy, neskutočné výkony, žiadne, čiže tak. Jako Lemar 70 mega, 7 zápasů, žádný gól, jedna asistence. To je úlet, na ofenzivního hráče. Ale, hraje za Atletico, víš, to stále robí velo. OK, hraje za Atletico, ale já se podívám schválně na jeho čísla v minulý sezóně, protože on, on podle mě už když šel do Atletika, tak mě už No, jako, no ta přestupovací cena šílená, mě. No to bylo úplně nesmysl, že jo. Víš, on celkově v Lize ty vole má 30 zápasů, dva góly, ty vole, tři asistence. To je prostě... To je šílený, že jo? To je jako Bertan, ty vole. Sám pojdem, co mi co měl minulý rok. Pač, se mi páčí, no. že využíváš Obertana. Tak <laughs> jsem o začal minulý se taky dostal do hlavy. Jo, asi jo, no, vidíš, ty vole. <laughs> to je influencing, ty vole, no, <laughs> prostě. Ako se dostat do hlavy? <laughs> Ako se dostat do, hlavy, do hlavy Lukáše Práži, knížka 2. <laughs> Beže, z tam. <laughs> tomu ve Robert, tam bude na tý na úvodce no ale než tam dáme Obertana na úvodku, tak ten Lemar minulý rok, jo 30 zápasů, nebo takhle 38 zápasů, 3 góly 10 asistencí 70 mega to je prostě je bullshit to je, to je bullshit, to je, to, je to je prostě Atletico Madrid no. mm. <laughs> ale to si jako ještě horší, no, to si je úplně mimo že jo? To je. U už tohle je jako špatný dát 3 góly, ty vole, na křídlo na ofenzivní křídlo je je úplný bullshit, že jo. Ale tak, co už. Atletico se jde svůj styl. Uh, další, co tam máme, je Smolař roku. Já jsem vybral De Jonga A to kvůli tomu, že prostě dělalo ho pár sekund od toho, aby se dostal do finále. Stejně, to, stejně tak jako několik dalších hráčů z Ajaxu. Ale zkrátka De Jonga jsem chtěl zařadit do několika rubrik už výše a no, zařadil jsem ho tam, tak jsem ho jako smolaře vybral právě kvůli tomu. Aha, já, jsem, ja, ja ja tu mám hráče, který byl zraněný a mal jsem ho aj v Premier League, De Bruyne, ale když to budem hodnotit Aha. takto, tak uh, mohl by tam být potom Neymar, teoreticky ještě aj, který prostě... Určitě, prostě, jo, jo. Aj teda se zranili jedna věc, ale prostě, že nemohl hmm. být při tom ústve, keď prostě vypadli s tím United. Souhlasím. Čiže aj Neymar by to mohl být, ale i s tím De jako jakože... A celý to ten intro, když ho tam dáme, tak nikdo nemůže povedat o mm -hmm. prostě, dělilo jich pár sekund. Ale jako, jako jo, no takhle, myslíš, celý no, Ajax... Pardon. No, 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 souhlas. M Mohli tam být čeci, hej, lebo De Jong prostě nebyl o nič iný, o nič větší smolder jako Daily Blind, hej. Ne, to vůbec, vůbec, já jsem ho vybral jenom kvůli tomu, že už jsem přemýšlel, že bych ho mm. dal uh, do talentu, do objeva a ani do jednoho jsem ho nedal tak říkám, tak ho hodím aspoň sem, protože Teď musel jsem jednou vybrat, chtěl jsem tam prostě někdo Aj, z Ajaxu. No. Může být určitě. Uh -huh. a přicházíme teda na poslední část a to jsou týmové ceny. Nejlepší tým roka, Ajax. která by měla být, no, to, no OK, Ajax. <laughs> chtěl jsem říct, že se to mělo odvíjet od předvedené hry a umístění, ale OK. Prostě Ajax, Ajax no. není Není asi moc co není vykládat nejhorší tým roku. No, Real. Madrid. Ja to je ja to já jsem Ja som dal uh, nedal som Real, pretože no vi, viem že si to bral asi skôr takto možno iba tu viradiovaciu časť. No, ale prostě no za mě nemohl být Real nejhorší tým. No. Keď boli v čtvrtfinále v 8, pardon. No, za mě to je prostě Monaco které nepostupilo Ahoj. zo skupiny, skončilo čtvrté, získalo okay. jeden bod, malo brutál hmm. záporné skóre a skončili pred nimi aj Brugy. Víš, takže já jsem to dal tak, lebo Ja jsem si povedal, že prostě nemůže být nejhorší Real, když možno akože od 9. do 16. místa, víš. OK, OK. Jasný, já jsem zase bral z toho pohledu, Aké byly očekávání. třikrát tak, vyhráli, no. tak tak očekávání prostě, ani neočekávání, já jsem zase tak velký očekávání neměl Potom co odešel Ronaldo koupili Diaze. Mm -hmm. Jo, ale spíš jsem to bral z toho pohledu, že Real třikrát v řadě vyhrál a teď vypadli prostě s Ajaxem, od kterého jako absolutně, ale absolutně nikdo nečekal, že by mohli něco mm -hmm. dělat. Ale jako vravím, záleží od toho, ako si tu rubriku. Jakože jo, určitě, přesně tak, každý jsme každý tu rubriku vnímali úplně jinak a podle mě s tím tvým se dá taky jako absolutně souhlasit. A Monaco je no, jako no. klub, který má nějaké jméno, má nějaké trofeje, čiže je, obs, nie, tá, nie je to prostě. nedal bych tam právě, že nikdy Young Boys, alebo také čosík, ale no, Monaco no, je pojem, má dobrých hráčov, všetko, a a prostě končí, že suverénně poslední v skupině. Souhlas, souhlas. Sklamání zklamání roku, koho to Pedro, máš? je jednoznačné. Já Juventus. Mm. Ale absolutně zase prostě říkám, A ta, po, to by, by přesně mohl dát i ten Real například. Lebo Real byl pro mě skôr sklamání jako nehorší tým roka. Mm. Mm. To, ale jo, dalo, dalo, by se to prostě tímhle způsobem taky mm. hodnotit. No. Dalo by se. Uh, za mě, co se týče zklamání, tak právě Juve, kvůli tomu, že Oni, tuším, že za pět let se dostali dvakrát nebo třikrát do finále. Hmm. Teďka, teďka nevím, jestli dvakrát pech, nebo Recov třikrát. Allegri, a dvakrát jich dostal hmm. do finále. Tak dvakrát, dvakrát se dostali do finále. Raz s Barcelou, ne? A raz jsme z, uh, z s Reálem. Ne. Ano. Jo, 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 bylo to s Reálem. No, hele, prostě, prostě za mě ten Juve, hlavně kvůli, kvůli tomu hypeu, který si čekal a přišel Ronaldo, že jo. A hlavně to bylo o tom, že oni už mohli vypadnout s Ajaxem, teda s Atletikem, ale tam jim to ještě vystřelil Ronaldo. A mm -hmm. proti Ajaxu dal zase gola Ronaldo, ale prostě nikdo jiný z toho týmu nic. Takže vůbec nic. Víš, to tam jako ta záloha, to bylo extrémní tragédie. Na křídla nehráli ty ve v útoku hraje Mandžukič, který dá pět gólů za dva roky, ty vole, víš, co to je. Prostě spoustu, spoustu negativity ohledně Juventusu a Připadalo mi to takový to vy, že hele, máme chill, protože je v týmu Ronaldo on všechno udělá mm -hmm. sám. Takže z tohohle pohledu za mě Juventus. Za mě je že proto, že nezvládli vyhraný zápas prostě z United. Úplně. Mm -hmm. A sice samozřejmě, že někteří to prostě zvádovali, že v prvom zápase nehrál uh, Cavani, ne, Cavani, nehrál a Neymar. A v druhom myslím yes. iba, iba Neymar. No prostě Kávány, taky ale, nehrál. Ten šel tam až v nastavení. No, prostě je to jedno. ono se tam to vyhovárali, ale ten tým United byl na tom vtedy ještě horší. Co se mm -hmm. týká zranění, absencí, disciplinárních trestů a podobně, čiže takáto vyhovorka u mě absolutně neobstojí a prostě celkovo ty prachy, koľko tam dali, aj všetko, to je neskutečné a prostě zase dostali, ani, ani ani do semifinále, prostě ani do finále. No. Došli tam, se někdy možná dostali za těch 5 roků, alebo. Jo, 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 tak no, jsem, to už ale prostě jsem v semifinále si nebyly nikdy. Čiže. Mm -hmm. Ne, nějakou no, ne, jednoznačné peže Určitě. A překvapení roku. Chtěl jsem tam dát Ajax, ale nechtěl jsem ho nakonec, jsem to rozmyslel, abych ho nedával prostě jednak do nejlepšího týmu a stejně do překvapení. Mm -hmm. Takže jsem to na poslední chvíli přepsal a mám tam Tottenham protože od nich to určitě nikdo neočekával. A mě trošku mrzí, že to nevyhráli, práže efekt nebude nakonec, ale je to škoda, každopádně obrovský překvapení, protože neznám jednoho jiného člověka, který by si typl, že ve finále bude Tottenham. Ani jednoho. Já jiného. mám Ajax, ale prostě tento Tottenham se dá souhlasit, ale já jsem dlouhodobo fanušikom Tottenhamu, fandím jim, mám ich na očích, že sledujeme Premier League najviac. Čiže za mě to jakože překvapeně, až tak by nemožel, lebo to je famózny. Majú okay, chyby, ale... ok, všetko. Ne, takhle, souhlasím. Ale kdybychom se bavili na začátku roku, který čtyři týmy, nebo kterých i, i osm týmů, by si, by si, si řekl, že by mohli se dostat do finále, tak bys neřekl to dnem. Mezi čtyřma určitě ne a podle mě ani mezi osmi. Mezi osmi už asi ano, tam už moc nemáš na výběr. No tak zkus no, Minimálně mi, berme to tak, že už poznáš ten vlastně los 8 finále, hej? lebo tam se ti stále prostě nějaká dvojica vybije. Víš jako... OK, to... A už okay, potom okay, je takže. tam tento trend stále prostě, hej. No. Tak neviem, 8, tak máš Bayern, Real, Barça, City, to máš 4, no. Liverpool. Liverpool 5. Paříž. 6. No a ty dva už jsou také, věš. Tam už dáš tento ten totem okay, asi. Yeah. Tam... OK, jakoby teďka... Jako koho tam dáš, víš, tam ostatní týmy jako United, Dortmund. Mm -hmm. No jasný. OK, OK, tak mezi osmi, jo? Ale mezi šesti ani čtyřma určitě mm -hmm. ne. Jo, takže, takže jo, hele my, my jsme se bavili o tom, už v osmi finále jsme říkali, že ten Tottenham může vyřadit Kolkoly. No jasné, a vyřadili si ty, víš. Mů... No jasný, ale říkali jsme, že může, může vyřadit Kolkoly, ale určitě to nikdo z nás nečekal, že to dotáhnou až také daleko. Mm -hmm. to ale jako první, to, to bylo určitě menší překvapení, jako možno pro nějakých fanušiků, alebo lidi, kteří len, len tak sledují si tu ligu majstrov maximálně, alebo sledují mm -hmm. ten nějak až tak úplně jako, že každý víkend, že prostě je Tottenham, mm. že jo, čo tam oni robí, hej, pro mě to také taky nebolo, nebylo, lebo já Tottenham velmi, velmi vysoko. Čiže za mě tam. Já mám preto mm. Ajax prostě. No jasný. Tak takhle, já jsem tam první měl právě napsaný, tak je Ajax, jenom jsem mu nechtěl dávat tl... do dvou rubrik mm. stejný jméno, protože vlastně nikde nemám dvakrát to jméno. Takže na poslední chvíli jsem to tady přepsal během toho, co jsme mluvili. Každopádně, určitě tak se s tím dá souhlasit a. Asi končíme, ne? Máme nějakou půl hodinku. To je trošku delší, než jsem očekával, ale nevadí. Mm -hmm. jdeme jo, chceš ještě něco povědět? Jdeme streamovat manažera. Tak, jdeme streamovat manažera za nějakou hodinku, no. I když vy to vlastně uvidíte až v pátek, takže... Pozerajte. <laughs> tak, takže po, po, pozerajte živě, když to vidíte o den zpětně. <laughs> Ideál. Dobrý, tak si mějte přesně tak, jak chcete a zatím